půjdeme si nejdřív koupit to pití. Pití? No. To já mám úplně všude jsem spálený, že jsem poprvé. Právě, to je právě lepší. Jak ty jsi tak spálený? Protože tam bylo, jako tam nebyly žádný mraky, tam je řídká ta atmosféra, že jo, podle mě. A prostě jako to sluníčko tam má mnohem větší účinek, než když jsi tady pod mrakama nebo pod tím smradem z toho města, že jo. Jsi vlastně spálený. No jo, jsem. Jako doslova. Ale jako tady to nemám spálený od sluníčka, to mám vysušený jako ze vzduchu, protože tam je extrémně suchý vzduch. A teploty? No tak -12 tam bylo i. Jako to bylo opravdu, ale jako přes den bylo v pohodě, to bylo tak kolem 0, takže to, ale jako to jakoby to vůbec nebyl nějaký problém, spíš jakoby problém byl, nebo to nebyl problém, ale ta konfrontace jako s tou smrtí, nebo ty situace, kdy jsi šel po tom hřebeni a prostě zjistil si, že vlastně scházíš někam dolů, tam byl led, ty jsi už nemohl jít nahoru a pak si došel na místo, kde jsi vlastně jako nedokázal sejít, protože tam byl zase led a vlastně jakoby ty jsi najednou dostal takovej, jako to byly takový pocity úzkosti nebo takovej panický záchvat toho, jakoby, že jako končíš, nebo že jako, že se prostě jako z toho místa nejsi schopnej dostat, že jsi tam sám, vlastně za celou dobu jsem nepotkal žádný lidi, když jsem přecházel. Takže vlastně jako týden jsem byl bez lidí, jako v absolutně extrémních podmínkách, kdy jsem prostě byl fakt jako od rána do večera jsem šel vlastně sněhem, kdy jsem se propadal. Chodil jsem nahoru dolů, ještě ta bolest jako té hlavy, protože když jsem pak spal na té chatě, kde jako 4,5 tisíce metrů nad mořem, tak prostě jako mě bolela šíleně hlava, jako já jsem si pak musel asi ve 3 hodiny vzít nějaký prášek, protože jinak by se muselo tam teď odejít. A prostě tam je taková zvláštní atmosféra, takovou atmosféru, kterou když tam člověk není nebo nezažil to, tak to nikdy nepochopí. Je tam taková atmosféra, nechci říkat smutku, ale takovýho prostě jako nemáš tam nic, o co by ses uchytil, jako to, co my, ta naše lidská přirozenost, jak potřebujeme mít ty konfrontace s tím, co se děje kolem nás, ať je to příroda, ať jsou to lidi, ať je to něco, nějaká činnost, tak vlastně nic z toho tam nebylo a vlastně bylo to tam úplně prázdný, jako úplně pustý, jako by mentálně prázdný, že vlastně jediný, co tě tam nějak drželo, jako by při chuti žít, byl ten pohyb, ne? Jako ta absolutní únava, ten extrém, že prostě fakt jako mě teďka bolej nohy, já nemůžu vyjít schody ani, ne, jako jak mám jako namožený všechny, jako kamkoliv šáhnu, tak tam mě to totálně bolí, ale prostě jako pak ten pocit, jako když se vrátíš, když přijedeš, tak si najednou uvědomíš, že jsi zažil něco neskutečně hlubokého a silného a že tě to určitě do života nějakým způsobem poznamenalo minimálně v podobě toho, že máš úplně jiný nadhled nad věcí. Najednou nejsi v tom životě tak jako zabořený, jako v nějakým hovnu, ale najednou úplně jsi volnej, jsi úplně svobodnej, jsi úplně jako extrémně vlastně nepřipoutaný k tomu životu, že najednou jak se byl vlastně mezi životem a smrtí týden, prostě v extrémních podmínkách, tak si pak najednou uvědomí, že tady to, co tady je, že je to vlastně úplný easy, jako, že to je úplná idyla. Pohoda, úplná idyla. Jako, takže ten stav jako, a hlavně takovej neskutečně jakoby silnej pocit jakoby vnitřní opory, jako že se máš na co spolehnout, že vlastně to nejvíc jakoby na co se můžeš spolehnout je to, že jsi vlastně v té přítomnosti, jakože vnímáš sebe sama, jakože najednou jako ten pocit té absolutní vlastně jistoty té přítomnosti, že vlastně už nic víc jako nehledáš, co by tě nějakým způsobem potřebovalo naplnit nebo nakopnout, ale že jsi prostě úplně jako vlastně, že ti stačí, že seš, jako to je úplně neskutečný, že najednou jako neřešíš prostě věci, které ti třeba dřív mohly vadit nebo nevadit,
že ani nemáš nějakou potřebu něco přijímat nebo nepřijímat, protože vlastně není co, jsi vlastně jenom takovým tom flow, v tom jako, že to běží a nic neřešíš, takže to je úplně dokonalý. Jako neskutečný zážitek, fakt neskutečný, jako třeba když to porovnávám s těma pobytama ve tmě, nebo když jsem měl pusty, nebo když jsem byl v té Indii, nebo cokoliv, jako ty týdny meditací, tak prostě tady to je úplně zase něco, to je prostě ta pestrost, to je zase úplně něco jiného, jako kde to můžeš prostě ještě jako zajet někam úplně do míst, o kterých se vůbec netušil, že jsou, ne, ty vago. Se nemůžeš smát, že? Nemůžu, mě to bolí, no. A bál ses teda smrti? No, jako to nebyl takovej jako strach, že by se zbál, že zemřeš. To byla prostě taková neskutečně intenzivní, hluboká úzkost, jako že najednou ty vago se vlastně nemohl podívat ani dolů, protože to bylo tak neskutečně protý, že to ani nedokázal ovlivnit, co to tvoje tělo začalo dělat. To tvoje tělo začalo najednou úplně, se rozbušilo srdce, teď najednou si úplně přišel jakoby o schopnost racionálně uvažovat a v tu chvíli si musel prostě jenom čumět na ty nohy, na ty místa, jako kam šlapeš a ne vůbec vnímat, že prostě tady vlevo jsou 2 kiláky, tady vpravo jsou 2 kiláky a že jdeš po takovýmhle hřebenu a tam je led a prostě nikdy nevíš, kde se ti ta mačka uklouzne, že jo, jako nikdy nemůžeš tomu na 100% věřit, když to tam zapíchneš, chodíš nebo pícháš, jako když lezeš do té stráně, tak to je prostě jako nikdy nevíš, jestli se to sklouzne nebo nesklouzne. Jestli se dostatečně zapíchneš. Tak kdy zase pojedeš do hor? To teď vůbec neplánuju, jako teď jsem vyléčený minimálně do konce roku. To. A ten vrchol si teda nedosáhl? No, jako tu Monterosu, tu jsem nedosáhl, byl jsem vlastně vedle na tom vrcholu, který je asi o necelých 100 metrů nižší a tam jsem nedokázal jít z důvodu toho, že jako sám bez lana, bez zjištění jakoby ve dvou, to je jakoby dost extrémní, protože tam jsou jakoby třídy, jako kategorie toho lezení nějaký až 3, což jsou jakoby extrémně těžké stěny, že jsou třeba kolmý, a uprostřed máš skobu a prostě pokud nemáš někoho, jako pokud tam nevylezeš, nedáš tam lano a někdo dole tě nejistí, tak jako nemáš šanci jíst dál, že jo, protože pak seš na rovný stěně, která je 10 metrů vysoká a to je jako, to už bych byl fakt jako pokušitel a blázen. Sebevrah. No, sebevrah. To už jsi tak trošku. To jako tady to ještě si myslím, že mám nějakou minimální šanci na příští, ne? Ale tam už je to takový opravdu, že už je to vysloveně jako pojď, smrt, ukaž se mi, dělej, pojď, jdeme spolu něco zatrsat nebo něco takového. Ty vole, a to by se zastavilo srdce v roce 2007? No, když jsme byli v tom Pakistánu, no. A na jak dlouho? To bylo na chvíli, mi dávali masáž srdce, svítili mi do očí. Třeba 15 vteřin? Takhle dělali rukama, nijak jsem nereagoval. Já nevím, já to nedokážu říct, jako asi, já nevím, možná minutu. To už je dost, ne? Jo, nevím, netuším, 30 vteřin asi. Nevím, jako říkali, že to byla chvíle, ale že prostě jsem byl mimo. To je infarkt? To není infarkt, ne? To je ne, to nevím. Ale jako jsi dobrý, ty jo, no, ale... Skrytej sebevrah trošku, ne? Ne, to ne právě, jako já tam, jako to je vlastně ta blízkost té smrti je součástí terapie, jako to je v podstatě terapie, protože ano. Jako ty najednou úplně zjišťuješ, že vlastně o nic nejde no. Jakoby v tom životě, takže tě to neuvěřitelným způsobem vysvobozuje z toho fakt, jak tady se hnípáme, tupáme v tom blátě. Takže... To je dobrý, kámo. No. Ještě něco? Ne, to je v pohodě.